My jsme teď poslouchali proslov premiéra Andreje Babiše. Co vás na něm zaujalo? Co vám naopak chybělo? A můžete souhlasit s tím, že nás postihla nemoc těla i duše? Ten projev byl obsahově zaměřen státnicky, byl zaměřen tak, aby spíše spojoval, než rozděloval. Na druhou stranu mi tam chyběly tři momenty, respektive nebyly zdůrazněny nebo dokonce zcela opomenuty. Zaprvé ten dnešní státní svátek přeci ta zásadní věc, která je, je připomínka naší národní suverenity, svrchovanosti našeho národa a to, že to není samozřejmost, že naši předci skutečně položili mnoho životů a bylo tady mnoho obětí za to, aby jsme mohli být samostatnou samostatnou republikou. A právě z tohoto pohledu dneska Evropská unie nám přeci postupně odkrajuje tu suverenitu a samostatnost. A tady ten moment mi tam úplně chyběl a myslím, že bylo potřeba tam nějakou větu v tomto ohledu zajisté dodat, aby to byl vyvážený pohled. Druhou věcí, která mi tam chyběla, pan premiér sice zmínil zvyšování energií, ale když už tedy zmínil takto konkrétní věc v rámci toho projevu, tak měl také nabídnout řešení protože právě to, že dosa současná vláda v loni kývla na ten šílený plán Evropské unie s názvem Zelený úděle, tak, gr takzvaný Green Deal, tak to způsobuje a bude způsobovat ještě to drastické zdražování nejenom energii, ale na základě toho i potravy nedalšího. Takže potřeba odstoupit od toho šíleného plánu a to opět tam e, řečeno nebylo, protože občané jsou zoufalí, statisíce občanů jsou zoufalí z toho zdražování. A v neposlední řadě hovořilo o očkování, jasně, tak kdo se chce nechat očkovat, a se očkuje, to my říkáme dlouhodobě, kdo nechce, není diskriminována, bylo by dobré třeba uznávat protilátky, jako to dělá v Rakousku. A opět, tady pan premiér nabídl jenom jedno jediné plošné řešení, ale přeci všichni vidíme, že plošná opatření nejsou cestou a ty lockdowny nebyly řešením. Takže tady mi to zase připadlo, když už tedy mluvil takto konkrétně o některých konkrétních věcech, tak mi to připadalo nedostatečně vyhodnoceno a bez nějakých návrhů řešení. Pane předsedo Okamoro, jedním z bodů, který jste premiérovu proslovu vytkl, bylo, že nedostatečně připomněl národní suverenitu. Andrej Babiš ale mimo jiné řekl, že jsme zemí, která v Evropské unii důrazně hájí své národní zájmy. Dělá to podle vás, pane předsedo, dostatečně nebo naopak až příliš, příliš málo? Děkuji za tu otázku. Jedna věc je, jestli se je snaží formálně hájit a druhá věc je, že realita je přeci taková, že v té Evropské unii ty malé země nemají žádný hlas. To znamená, je to boj s větrnými mlíny a právě na tom třeba zdražování těch, te, těch energií, které tvrdě pociťují všichni, téměř už všichni občané České republiky, je potřeba se opravdu na líci čistého vína podívat se do zrcadla a přestat s těmi ústními verbálními proklamacemi a skutečně přejít k činům, protože ty lidi to opravdu už na ty energie přestávají mít peníze a, a pak, když nezajistíme naši energetickou bezpečnost a, a... I, i, proti tomu diktátu z Bruselu, tak prostě ty lidi to, to zlikviduje peníženky občanů. To znamená, jedna věc je verbálně, jedna věc je proklamativně to říká, ta druhá věc je, že ty činy chybí. A jak tady bylo řečeno s tou, s tou Evropskou radou, no tak teď přeci výsledek toho jednání pana premiéra, který byl teďka před několika dny, bylo, že výsledek byl nula, teda krátce řečeno. To znamená, nic se nezměnilo, co se týče toho zdražování energií a výsledky jsou žádné, právě protože ten hlas České republiky tam v podstatě je nulový. Takže já bych jenom ještě jednou zdůraznil, že ten projev byl určitě státnický, byl to projev, který spíše spojoval, než rozděloval, a to je dobře, ale ta konkrétní témata bych chtěl jenom říct ke Kolovi Vondráčkovi, ty tam přeci řekl pan premiér, takže právě proto já jsem řekl a myslím i celkem dostatečně že citlivě, že protože je zmínil pan premiér, tak když už je zmínil, tak by bylo dobré být jednou větou, je trošku tam nabídnout nějaká, nějaká řešení. Pane předsedo Okamoro, proč podle vás není těch žen oceněno více? No tak to není otázka uh, asi úplně na mě, uh, já mám ženy rád, takže určitě uh, já bych proti tomu nebyl, uh, je pod, uh, to je na panu prezidentovi, koho si vyhodnotí. Uh, co týče těch jmén, uh, tak uh, je tedy pravdou, že já řadu z těch lidí znám osobně, s některými jsem měl možnosti osobně spolupracovat, například s paní Žinou Bohdalovou přestupem do politiky jsme spolu natáčeli, uh, natáčený jeden pořád, uh, kde jsme třeba spolu vařili a podobně, to spíš teďka jako večera dodávám úsměvně v české televizi a tak dále, takže to je opravdu, ta si to bez za svůj celoživotní práce slouží. Je tady Lukáš Krpálek, určitě vynikající výkony. Znám tady spoustu dalších lidí z osobního setkání a ne z jednoho, například Jan Horál a další. Takže, takže samozřejmě pan Černošek a další vynikající výsledky se týče tenisového managementu proslavil vlastně i ta jeho práce nás proslavila ve světě, se tenisu a tak dále. Ale takže to je určitě, určitě je to na místě. Ale co se týče toho, zda by to měl předávat pan prezident někdo nebo někdo jiný, já si myslím, že by bylo dobré počkat na pana prezidenta, protože já myslím, že i pro každého toho oceněného je to určitě uh, vrcholem nebo je určitě lepší, když, když byste to vyznamenání mohl převezmout uh, přímo z rukou prezidenta republiky. Takže tady z tohoto pohledu si myslím, že kdyby ten náhradní termín klapnul a proběhlo to, tak by to bylo určitě, určitě velmi adekvátní. Pane předsedo, rozbývá bohužel necelá minuta, zeptám se i na vaše vyjádření k této kam Pauze. Tak já musím říci, že pak, že mě by třeba pozval pan prezident, nebo bych dostal telefonát od kanceláře, že mě zve pan prezident, že, si, že mi chce něco říct, no tak bych asi šel, a, nebo šel bych určitě. A v každém případě bych spolehal na to, když mě zve státní orgán, což je kancelář prezidenta republiky, státní prostě organizace, takže ta návštěva je zajištěna, že rozhodně si nebudu zajišťovat sám. Určitě by to mělo být se souhlasem toho ošetřujícího lékaře, takže tady bych opravdu Radka Vondráčka nějak v tomto pohledu vůbec, vůbec nepodezříval. Co se týče toho podpisu, tak já myslím, že jsme z videa všichni viděli, že pan prezident je způsobilý podepisovat věci. Slyšeli jsme citáty Machiavelliho v Němčině a tak podobně, takže je z toho videa zcela jasné, že je zcela nepřijatelné, aby, aby se tady rozvíjela diskuze o odebrání pravomocí prezidentu republiky. Já vám velmi děkuji, bohužel čas se nachýlel.